Domaniko, dělaniko, dneska kyjevský kotlet. Vlastně to vůbec není kotleta, ale je to kuřecí maso, ale já osobně si udělám určitě pak i pár z kotlety. Jako první je to vlastně maso, který je naplněný jako řízek, který je naplněný bylinkovým máslem. Právě by tam patřil kopr a petrželka, ale já si udělám klasický bylinkový máslo. Takže tady mám tymián, líbeček, rozmarín, pažitku bazalku, sušený česnek a sušenou cibuli a to máslo. Tak, je potřeba si všechny ty bylinky nějakým způsobem nakrájet. Tak, oberu rozmarín. Tam fakt pozor na ty čangale, protože ty jsou prostě tvrdý. Takže oberu jenom ty listečky, jehličky a jdeme s tím do té misky. Trošku sušeného česneku, trošku cibulového prášku. Ten dává takovou tu, jako kdyby glutamátovou chuť, jo, takovou umami. Tak tam stačí fakt troška. Pepř a špetku soli. A teďka do toho dám máslo, který rozmačkám s těma zeleníma. Či to udělám z celé kostky másla. To máslo je potřeba samozřejmě mít povolený, jo. Jinak by se to hodně blbě mačkalo. A takhle krásně, nádherně si to rozmačkám. Pořádně promíchám, ať to mám tak nějak rovnoměrně rozmístěný. A teďka je potřeba si samozřejmě to zabalit a dát vychladit. Kydnu si to tam a zabalím. A takhle si to teda zatím dám do ledničky. Tak mezi tím, co máme to maso v mrazáku, tak si můžeme nachystat maso. Já už jsem ho očistila, ať se tím nezdržujeme. A teďka je potřeba ho rozkrojit na velký plát a rozklepat. Jo, takže já ale nechci, aby se mě rozpadlo, protože pak by nám to máslo vytíkalo. Tak a teďka si to jdu v klidu rozklepat. Pomalu, ať se to neprotehne. Osolím, opepřím. A tady mám zmražené to máslo. Jo, ukrojím si tady takhle prostě kousek. A teď si to tam teda musím nějakým způsobem zabalit. Jo, a osobně si myslím, že z toho vepřového by to šlo líp, protože to má prostě lepší, pravidelnější tvary. Tak, teďka si jdu na chvíli do mrazáku, aby mě to máslo zatuhlo, když jsem si tady s tím patlala, aby mě nevyteklo na té pánvičce rychle, jo? Tak jakmile to trošku vymrzlo, aby zamrzlo to máslo, tak si to můžeme obalit. Neobaluje se to v mouce, ale obaluje se to dvakrát ve strouhance, jo? Takže vajíčko. Strouhanka. Znova do vajíčka. A ještě jednou do strouhanky. A můžeme jít smažit. Tak tady si rozpaluju na pánvičce olej. A jdeme tam rovnou pěkně s tím masem. A teďka už budeme jenom pěkně smažit. Po 5 minutách jsem otočila, tak už to budeme mít dosmažený. Já mám to asi 8 minut z jedné strany, 8 z druhé, nebo takhle na šíše, to jsem si to přetočila. A pak to dám ještě na 10 minut dopéct do trouby na 150 stupňů. Tak pěkně si to teda vytáhnu a takhle s tím do 10 minut do té trouby. Tak a už nezbývá nic jiného, než si to naservírovat. A já vám přeju dobrou chuť.